Ve znamení Prahy hospitace, atestace, aprobace, erudice. A českých Budějovic bude zřejmě dnešní rozstřelová série, i když to pochopitelně neznamená, že bych Hiško nějak předem odepisoval. Rozhodně uvidíme čestný souboj s hadem a možná uvidíme i otvírání lahváčů. Teď už se ale podívejme do tváří zelené hry. Dnes Holub Praha, Fukar, Rajfo Teplice, Horák Káro, Horák Káro, Praha, Pavel Judas, Hrušovany u Brna, Jaroslav Vláček, Dolní Paket, Praha. Není to tak velká vzdálenost mezi náma. Jardo, prosím tě, nevyhrožujeme ty vety. To jste asi tak můžu prochat tak srandu ty koště. Ještě jednou mi řekneš koště, ty... Krnek. Všechno je tedy připraveno k tomu, aby ní souboj s hadem mohla začít. Jako první krasojízda tady číhá soutěžní úkol a proto prosím sráče, aby se ho pokusili vyřešit. Seřaďte vymetání komínů ze stupně podle jejich symfonie. Za A pasta Oral B. Oral B Genius, náš nejlepší kartáček. Za B erotika, za C pátá. Právě teď odbyla. Za D osudová.